Vážení přátelé, vítejte na palubě. Rychlostí blesku se k vám blíží pořad Letem světem internetem, ve kterém vám přinášíme komentáře, názory a novinky, které jsme pro vás vyhledali na různých serverech. Přejeme příjemný poslech. Vaše studio Lípa a Iveta Richtaříková. Ještě jednou hezké odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je 18. července 2018 a náš první článek bude z protiproudu ze včerejška. Článek má titulek Řev příšer z bažin rve uši. Něco se stalo. K čemu došlo v Helsinkách? Jsou Trump s Putinem vzájemnými agenty? Rusko zpátky ve hře. Chystá Deep State protiúder? Itálie proti sankcím. Něco se stane. Michal Semín komentuje dějinné setkání dvou velkých státníků v Helsinkách a také lkaní a naříkání, které v kavárnách západu vyvolalo. Bažiny vřou a stínový stát řve. Máme za sebou týden, který změnil svět. Velkohubé, patetické, možná, ale pravdivé. Začalo to výzvou papalášům z G7, aby příště přizvali Rusko. Pokračovalo to peskováním amerických vazalů v NATO, vyvolávající živé vzpomínky na Trumpovu předvolební rétoriku o tom, jak je tato studenoválečnická organizace překonaná. Následovaly poznámky Putinova agenta v uvozovkách, že Evropská unie je obchodním nepřítelem USA a výtky vznesené na adresu britské premiérky Mayové, že to s Brexitem snad ani nemyslí vážně a že je krajně nepravděpodobné, že by za těchto okolností mohla Velká Británie s USA vyjednat solidní obchodní dohodu. Boris Johnson by prý britskou vládu vedl lépe. Podtitulek Z očí do očí. Není v danou chvíli zas až tak důležité, že Trump své výroky později mírní a dává jim nové interpretace. Podstatné je, že tato jeho slova vůbec zazněla. Říkáme to pořád dokola. I kdyby se Donald Trump v bažinách nakonec opravdu utopil, musíme mu být vděčni již za to, že dokázal čas od času nazývat věci pravými jmény. Vždyť který z amerických prezidentů po Dwightu Eisenhowerovi měl tu odvahu veřejně hovořit o tom, že moc volených reprezentantů je fakticky podvázána existencí vazeb a zájmů za kulisami moci působících elit? Globální kavárna dostala další úder i nyní v Helsinkách při summitu, kterého se Trumpovi odpůrci obávali natolik, že krátce před jeho začátkem vznesli obvinění na adresu 12 ruských zpravodajců, že se de facto podíleli na Trumpově volebním triumfu. Jen duševní minimalisté, zkratkou TOP 09, alternativně STAN, nepostřehli, že šlo o klasickou účelovku, mající za úkol svázat Trumpovi při jednání s Putinem ruce. Že má toto obvinění politický, nikoli trestně právní charakter, plyne i z toho, že se tito údajní Putinovi hekři do USA k soudnímu stání asi jen tak brzy nedostaví. Leda, že by je americké tajné služby, které washingtonské bažiny neustále okysličují, unesly na základnu v Guantanámu, kde by s nimi prostřednictvím zde tolik oblíbeného waterboardingu vedli poněkud jiný dialog, než jaký probíhal v Helsinkách. Co se ve finské metropoli tedy tak mimořádného stalo? Předně Trump s Putinem spolu hovořili 2 hodiny jen mezi 4 očima, takže pokud Trumpa nestačili včas očipovat, je nanejvýš pravděpodobné, že Deep State, čili stínový stát nevolených, ví o této části summitu kulový.
Veřejná část jednání obou státníků, oba si toto označení zaslouží, však nebyla optikou jeho tvůrců o nic méně skandální. Podtitulek Řev z bažin. Tisková konference, která nejspíš věrně vystihla atmosféru jednání obou delegací, pak globální kavárnu rozzuřila do běla, či spíše do ruda. Ačkoliv oba neskrývali dílčí neshody, jejich vyjadřování jasně prokázalo, že si jsou vědomi společných zájmů i potřeby spolupracovat na řešení konfliktů ve světě, vyvolaných silami, vůči kterým se Trump od počátku vymezuje. Což fakticky znamená, že snaze izolovat Rusko od zbytku světa, případně jej vtáhnout do válečné konfrontace, v závorce, kde berou transatlantičtí jestřáby jistotu, že by v ní zvítězili, vyrůstají díky Trumpovi nenadálé překážky. Ta část amerických tajných služeb, která má za úkol Trumpa zdiskreditovat a připravit půdu pro zbavení prezidentského úřadu, chápe slova svého šéfa, zpochybňující věrohodnost takzvaného vyšetřování, takzvaného ruského vměšování se do volební kampaně jako otevřené vyhlášení války. Proto také prostřednictvím CNN, což je česká televize v americkém podání, jejíž vlajkový moderátor Anderson Cooper pro CIA pracoval, od pondělního večera nedělá nic jiného, než že obvinuje Trumpa z vlastizrady, burcuje proti němu veřejné mínění a vyzývá k jeho sesazení. Další známá tvář tohoto bažinatého kanálu, Christian Amanpour, se zděšením v tváři zvěstovala, že případné spojenectví Trumpa s Putinem ohrozí základy liberálně demokratického světového řádu. Kéž by měl pravdu. Také pražský močál, napájející se z bažin za velkou louží, musel vypustit do mediálního éteru svou denní dávku síry. Tomáš Klvaňa, Vladimír Votápek či Petr Kolář, všichni protiruští propagandisté neskrývali na obrazovce ČT svoje zděšení z toho, co také může znamenat, že patříme na západ. Je samozřejmě možné, že v příštích dnech zařadí prezident Trump z taktických důvodů zpátečku a některé své helsinské výroky začne interpretovat, nebo tedy reinterpretovat. Platí však, co bylo řečeno úvodem, co bylo jednou do veřejného prostoru vyřčeno, již nikdy nelze vzít zcela zpět. Natož zničit ozvěnu, kterou tato statečná slova vyvolají. Podtitulek Bitva. Atak paniky, kterou Trump s Putinem v kruzích jim nepřátelsky nakloněných vyvolávají, nyní mohou využít další autentičtí politici, které nedávno vyvolaná vlna odporu k řízené demografické proměně Evropy přivedla k podílu na moci. Připomeňme, že ze strachu z dalšího vývoje česká televize raději pomlčela o tom, že krátce před Putinovým odletem do Finska pobýval v Moskvě italský ministr vnitra a šéf protimigrační ligy Matteo Salvini, který pro server bruselských bažin Politico prohlásil, Řím bude pracovat na tom, aby byly zrušeny protiruské sankce pomocí všech způsobů, které nabízí umění demokracie. Na rozdíl od předchozí italské vlády se při dosažení našeho cíle nebudeme bránit ani použití veta. Takže důvod k radosti? Určitě. Ale nezapomínejme na to, že každá akce vyvolává reakci. Myslet si, že se všechny ty bažinaté potvory budou jen tak chvíli čertit a po pár dnech nad tím vším mávnou rukou, je samozřejmě naivní. Právě nyní sbírají síly k odvetnému úderu. Kdy se tak stane a jak bude vypadat, nevíme, ale že přijde, tím si jistě být můžeme. Novičok hadr.
Vysušit bažiny není nic snadného, zvláště když vezmeme v potaz všechny ty pod povrchem propojené smradlavé kaluže, které po světě, včetně naší republiky, má. Donald Trump je v mnoha ohledech pašák, ale bude mít dost sil na to, aby této líté sani usekl více hlav? Třeba tu duhovou, vždyť již za měsíc obsadí Prahu lidé, kterým je v bažinách dobře. Zase budou vystavovat na odiv svoji jinakost a přesvědčovat nás, že jsou vlastně gay. Tak jako v letech minulých, také letos je mezi hlavními partnery Prague Pride velvyslanectví USA. Půjde také Trumpův republikánský velvyslanec Stephen B. King na čele průvodu oplzlé hrdosti, jak to činil jeho předchůdce Shapiro? I kdyby nešel, i nadále platí, že se oficiální podporou pražského Prideu USA nepřijatelným způsobem vměšují do českého veřejného života. Ani mýtické hackery na to nepotřebují, protože jim významný počet našich politických bumbrlíčků zobe z ruky zcela dobrovolně. Bitva to bude dlouhá a bude mít ještě mnoho překvapivých zvratů a peripetií. Výstřel ze zálivu v Baltském moři však poskytl všem nepokořeným nepopiratelný záblesk naděje. A to byl konec článku pana Michaela Semína, který vyšel včera na protiproudu Parlamentních listů. A já k tomu jenom dodám, že pokud se někdo zasluhuje o to, že se svět nebo alespoň jeho část hýbe trochu pozitivnějším směrem, tak je to Vladimír Putin. A vděčit za to můžeme také de facto těm americkým bažinám, protože ty tak zavilé brání svoje místo na slunci proti globálním elitám, že vytvořili situaci, ve které globální elity nebo globální prediktor Rusko potřebuje. Protože americké elity, státní elity, aby si udržely své postavení, jsou ochotny zajít až na okraj, jsou ochotny rozpoutat třeba i třetí světovou válku, což globální prediktor nechce, protože si je vědom toho, že ta třetí světová válka nás zničí všechny a tedy i je. Na rozdíl od těch amerických jestřábů, kteří si pořád myslí, že by to snad mohli přežít nebo že by mohli z toho vyjít bez nějaké větší úhony. Takže tak toto je a je potřeba Donalda Trumpa absolutně si neidealizovat. On je koněm globalistů, on je jejich dnes vlastně výkonná ruka, dělá to výborně, jak vždy říká Valerij Pjakin, plní ty úkoly v podstatě beze zbytku, i když to tam měl nesmírně těžké, ale Donald Trump bude jejich úkoly plnit vždycky. Takže když teď potřebují globální elity Rusko, tak jedná tak, aby se situace uklidnila ve vztahu k Rusku. Ale ve chvíli, kdy globální prediktor půjde opět Rusku po krku, a to půjde, jakmile ho nebude potřebovat, tak ho okamžitě hodí přes palubu, takže tam je strašně důležité, aby v té době, kdy Rusko potřebují, to Rusko si vydobilo co nejsilnější pozici ve světě, protože jinak jakmile se situace změní, tak globální prediktor opět pojede podle staronového plánu a ten plán je stále stejný, a sice ovládnout Rusko, obsadit Rusko, vyhubit obyvatele, nechat tam jenom takový počet lidí, který je potřeba pro ty nejtěžší práce. Někde říkala kdysi, myslím,
Albrightová krvavá řeznice madla, že v Rusku by mělo zůstat asi 15 milionů lidí. Čili tyto plány se nemění, jsou stále stejné, ale teď je Rusko potřeba, protože bez Ruska ty státní elity jsou schopné rozpoutat peklo na zemi a zasloužit se o zničení celé civilizace. Čili Donald Trump pouze vykonává agendu globalistů a bude vždy vykonávat agendu globalistů. Není to člověk, kterému by na světu nebo na lidech nějak záleželo a už vůbec ne na Rusku. Mimochodem v posledních otázkách a odpovědích o tom Valerij Pjakin hovořil. Tak to jenom na doplnění nebo na dokreslení té situace. Další článek je ze serveru Eurabia, respektive EU portál. Článek vyšel 16. července a má titulek Prý u nás žádní imigranti nejsou. Co na tom, že Václavské náměstí, ulice ve Smečkách a další začínají připomínat mix severní Afriky a středního východu a Žižkov se zalidňuje muslimy. Bavorský ministr vnitra se musel splést. V Čechách přece téměř žádní imigranti nejsou, že? Aspoň tak to slyšíme z médií už léta. Když tu nejsou, beru to tak, že ani neprojíždějí, natož, aby tu trávili nějaký čas. Co na tom, že Václavské náměstí, ulice ve Smečkách, Krakovská, Opletalova, politických vězňů a tak dále začínají připomínat mix severní Afriky a středního východu. V loni, když se nám s kolegou otevřely dveře od výtahu v kancelářské budově na Václavském náměstí, téměř jsme zakopli o muslimku a její širokou rodinu, která si rozložila modlitební kobereček přímo před výtahové dveře. Žižkov, kterým denně projíždím na kole, se rychle zalidňuje muslimy. Tolik jen k často opakovanému argumentu, že Česka se migrační vlna nedotýká, žádní migranti zde nejsou a žádní nepřicházejí, neuvažují o tom a tudíž není třeba se znepokojovat. Pokud Bavorsko zavede kontroly, budou se migranti pochopitelně hromadit u nás. Systém není nepropustný. Část jich skončí mimo k tomu určená centra, tedy v ulicích českých měst, primárně v Praze. Budeme tedy jistě k velké radosti liberálů i v tomto následovat Západ jen se zpožděním a pomaleji. Autorem tohoto článku je pan Zbyněk Passer a já jsem jej sdílela na Facebooku a k tomu mi jedna paní připsala poznámku Paládium na náměstí Republiky je jich plné, smutný pohled. Další článek, který se toho týká, vyšel na Parlamentních listech 14. července. Muslimské děti ve Švédsku už hrozí spolužákům podřezáním, nadávají jim do kafírů a je to už opravdu vážné, varuje oficiální studie. Švédská publicistka Judith Bergmanová informuje o nové studii Swedish Defence University, která se věnuje narůstajícímu salafismu, tedy růstu radikálního islámu v zemi. Některé pasáže ze studie jsou skutečně alarmující. Salafismus nachází u evropských muslimů stále větší podporu. V Německu žije podle tamnějších zpravodajských služeb více než 10 000 salafistů a vedle mnoha dalších západoevropských zemí roste vliv salafismu také ve Švédsku. Ne všichni salafisté jsou džihadisté, ale všichni džihadisté jsou salafisté, poznamenává lapidárně Bergmanová s tím, že vliv tohoto radikálního směru roste především v posledních 10 letech.
Ačkoliv autoři studie nemají informace o přesném počtu salafistů, jejich světonázor popisují velmi konkrétně. Salafisté prosazují sexuální segregaci, vytlačují ženy z veřejného života a dále zakazují poslech hudby i provozování některých sportovních aktivit. Následovníci tohoto radikálního náboženského směru žijí uzavření ve svých komunitách a nestýkají se s rodilými Švédy, které pejorativně označují za káfiry, tedy za nevěřící, cituje novinářka ze studie. V oblastech, kde salafisté působí, dochází již nyní k nebezpečným konfliktům. V Borás například některé děti salafistů nepijí ve škole vodu, protože ta je prý křesťanská. A co je horší, policie řešila případy, kdy muslimské děti vyhrožovaly svým spolužákům podříznutím krku. Ukazovali jim přitom na mobilních telefonech záběry z podobných exekucí. Alarmující je také chování muslimů k ženám, z nichž některým se žije snad ještě hůře než v jejich rodných zemích na Blízkém východě. Terčem útlaku se vedle rodilých Švédů stávají i ti z arabských přistěhovalců, kteří se z pohledu salafistů staví k islámu příliš vlažně. Ve Westeros je několik obchodů provozovaných Syřany a Kurdy. Když ženy v pokladně nejsou důsledně zahaleny, salafisté je urážejí, nadávají jim do prostitutek. Desetiletí až dvanáctiletí chlapci z rodin salafistů se pak dokonce dotazovali starších žen, jestli jsou muslimky s tím, že se pohybují v jimi ovládané oblasti. V Göteborgu zase podle této studie salafisté přesvědčovali muslimy, aby nehlasovali v posledních volbách, protože je to z pohledu jejich víry zakázané. V jedné z volebních místností dokonce radikálové vyvěsili vlajku Islámského státu. Druhé největší město Švédska je považováno za líheň islámských radikálů. Ze 300 švédských bojovníků v barvách Islámského státu pochází z tohoto města téměř třetina, konstatuje Bergmanová a dodává, že ze Švédska odešlo bojovat do Sýrie a Iráku hned po Belgii a Rakousku nejvíce lidí. Na serveru českoaktualne.cz 10. července vyšel tento článek. Islamismus sílí. Muslimské bratrstvo sedí s Merklovou už u jednoho stolu. Falešný izraelský novinář Zvi Yeheskeli, známý a slavný v Izraeli, aby získal zajímavé zprávy, tak mění svou identitu. Se změněnou identitou se dostává do arabského světa, který mu tak poskytuje hluboký pohled na muslimský svět. Zaměřil se také na islamismus v Německu a Turecku. Pod heslem Muslimské bratrstvo v Německu a Turecku se setkává s experty na německý extremismus, vládními úředníky a muslimy. Všichni potvrzují, že islám už hluboce zakořenil v Německu. Muslimské bratrstvo by mělo mít své zástupce i v nejvyšších vládních kruzích a sedí s Angelou Merklovou u jednoho stolu. Zde jsou nejdůležitější části jeho zprávy. Islám se vrátí a bude vládnout Evropě a Západu. Bude Evropu a Západ dobývat mečem? Ne, to není nutné. Je zde něco jako tiché dobytí. To tvrdí Yusuf al-Karadáví, egyptský islámský teolog. Je považován za nejvlivnějšího muslimského duchovního a jeho poselství může být veřejně rozšiřováno po celém světě. Tichý, to znamená šířící se v podzemí, islámský chalífát roste přes měkký džihád na západě. Cílem je zavést zákony šaría po celém světě.
Armádou je muslimské bratrstvo, které má obrovský vliv na západě. Vztah mezi muslimským bratrstvem a Tureckem je v současnosti největší hrozbou pro západní svět. Chcete-li odhalit skrytou moc, nemůžete pracovat s obvyklými žurnalistickými prostředky. Musím překročit hranice, musím přestat být zvy Jeheskeli, musím se stát Abu Hamzou, změním svou identitu a stávám se muslimským šejkem Abu Hamzou, vysvětluje izraelský novinář. S pomocí tajné služby dostane na cestu do Turecka falešné doklady, které z něj činí Syřana. V Turecku již jemný džihád vyhrál. V zemi, kdysi sekulárním státu, se tichou revolucí dostal k moci politický islám. To trvalo několik desetiletí, ale dnes islám zasahuje ve všech oblastech života. Výstavba mešit, zahalování ženských tváří, odstranění sekulárního státu Turecka založeného Atatürkem. Za to všechno je zodpovědný jeden člověk. Označují ho jako sultána nebo chalífu. Recep Tayyip Erdogan jako prezident řídí Turecko v duchu muslimského bratrstva. Erdogan má v Turecku miliony uprchlíků. Řídí, kdo dál pocestuje do Evropy a kdo ne. A právě on s nimi posílá islám do Evropy a nárokuje si jejich vděčnost. Pošlu tě do Evropy a budeš mi věrný. Zde stavím zemi podle muslimského bratrstva a ty ta pravidla přijmeš a rozšíříš je v Evropě, kam tě posílám. To je ta dohoda. Uprchlíci a zejména turecká populace v Německu jsou užitečným nástrojem proti Evropské unii. Spolupráce muslimského bratrstva s Tureckem je v současné době největší hrozbou pro Západ. Syrský pas je vstupenkou do Evropy a každý, kdo ho vlastní, je v Německu uznán nebo je mu v Německu přiznán status uprchlíka a dostane politický azyl. Zvi Jeheskeli koupí syrský pas v Istanbulu. Netvrdí, že je Izraelec, ale jordánský obchodník a vstupuje do jednoho z mnoha městských obchodů s mobilními telefony, které jsou dobře známy svými obchody s pasy. Prodavač mu s nadšením vypráví o svém dobrém životě v Turecku. V Německu se manželství rozpadají kvůli hádkám mezi manželi. Ženy jsou přesvědčeny o tom, že mají také svá práva. Zde v Turecku je chráněn muž, v Německu žena, říká obchodník. Za sumu kolem $1000 získává Zvi Jeheskeli syrský pas a stává se nyní Syřanem Abdullah Alatrašem, narozeným v roce 1958. Teď se podíváme na Středoevropana. 16. července vyšel článek Manipulace. Německá policie přestane evidovat kriminalitu migrantů a povede ji jako německou, tu kriminalitu. Díky přítomnosti AfD v německém parlamentu se veřejnost skrze její interpelace dozvídá informace, které by jinak zůstaly pod pokličkou. Jednou z těchto informací je skutečnost, že v budoucnu nebude do statistik zaznamenáno, zda se u podezřelých jedná o migranty. Zločiny migrantů, které jsou v Německu na vzestupu, tak budou zahrnuty do všeobecné německé kriminality. Podobně to má Švédsko, které se tím snaží umlčet kritiky migrace. Nemáte k dispozici statistiky, nemáte pevné argumenty. Zaznamenávání migračního pozadí u pachatelů jen vytváří dojem stigmatizace, tvrdí ministerstvo vnitra. Proto statistiky nebudou národnost pachatelů zaznamenávat. Jediné, co se bude dál rozlišovat, budou držitelé německých pasů a ti, co je nemají. Ale německý pas má dnes leckdo.
Přitom od roku 2007 se tato data evidovala. Stát chtěl zjistit, jaké národnosti v Německu mají sklony k násilí. Nyní federální ministerstvo popírá, že by u mladých lidí z některých etnik byl vyšší sklon k násilí. To ale AfD odmítá. Jde prý o zkreslování reality a vláda se bojí přiznat, že Německo má problém s násilím jistých skupin mladíků cizího původu. Snahy ministerstva omezovat statistiky tuto realitu ještě více zamlží, když bude problémy s migranty svalovat na Němce. AfD vyzývá ministra vnitra Seehofera, aby původ podezřelých ve statistikách zůstal. No tak uvidíme, ale obávám se, že dlouho už tam určitě nezůstane. Další článek ze Středoevropana ze 17. Muž zahalený v burce se ve Vídni pokusil vyloupit banku. Muž v burce a slunečních brýlích se ve Vídni ve čtvrti Viena Floridsdorf pokusil ve špičce vyloupit banku. Podle svědků ihned po vstupu začal ohrožovat jednoho klienta a dvě zaměstnankyně pistolí. Jedna z žen začala křičet. V tu chvíli dal muž zbraň pryč a vytáhl pepřový sprej, který na obě zaměstnankyně použil. Obě byly zraněny. Nicméně tím pokus o loupež skončil a muž utekl s prázdnou. Ačkoliv policie hned dorazila na místo, nikoho se jí nepodařilo zadržet. Že někdo muslimského hábitu zneužije ke zločinu, se dalo čekat. Není normální, aby na evropských ulicích chodily zcela zahalené osoby, o jejichž identitě se závojem, respektive za závojem, nic nevíme. A do třetice Středoevropan. Většina Britů v průzkumech říká, že policie ztratila kontrolu nad kriminalitou. Většina Britů věří, že policie ztratila kontrolu nad ulicemi. Názor odráží fakt, že velká multikulturní města, především Londýn, trápí obrovská a rostoucí kriminalita. Podle průzkumu si 57% respondentů myslí, že policisté to v některých oblastech jednoduše vzdali a nechali prostor kriminálníkům, kteří přestali mít strach, že za své činy budou stíháni. Kvůli zločinu také celá čtvrtina přiznává, že se posetmění bojí vycházet na ulici. Vysoké procento lidí, 51, z těch, kdo se stali v posledních dvou letech obětí nějakého trestného činu, říká, že je policie nenavštívila doma a 30% bylo řečeno, ať si důkazy najdou sami. Dalších 57% si myslí, že policie neřeší zločiny, jako je vloupání, s vážností, které zasluhují, a 75% respondentů chce na ulici vidět více policistů. Většina lidí, 54%, si také myslí, že zná důvod pro to všechno. Politická korektnost. Ta může vysvětlovat neochotu policie řešit kriminalitu, protože by se musela dostat do konfliktu s nebílými a řešit nekonečná obvinění z rasismu. Vzniklý pocit nedotknutelnosti pak zvyšuje kriminalitu a vytvořená spirála pak přestává být pod kontrolou. Pro Angličany nyní jejich země rozhodně není lepším místem k životu než v minulosti. A teď lahůdka od nás. Článek vyšel 13. července na serveru Eurabia a napsal jej pan Lukáš Lhoťan. Vedení města Brna provádí letákovou kampaň v arabštině. To je v Brně již tolik arabských uprchlíků.
Hnutí slušní lidé a soukromníci upozornilo na to, že Brno už nehledá interkulturního pracovníka s arabštinou, už jej našlo a propaguje jeho služby na arabskojazyčních letácích. Chcete pomoci s vyřizováním dokumentů? Chcete pomoci s jednáním na úřadech? A neumíte česky a ani anglicky? Tak přesně pro vás je vhodná zaměstnankyně magistrátu Brna, která hovoří plynně arabsky. Tak, jak píše hnutí slušní lidé a soukromníci. Vítejte v Brně roku 2018. Takto brněnská koalice ANO 2011, KDU ČSL, TOP 09, Žít Brno, Pirátů a Zelených komunikuje se svými příštími voliči. ODS a ČSSD neudělají nic a SPD je infiltrována kavárnou přes člena TOP 09 Jana Hrnčíře. To tedy píšou ti soukromníci. Já si ovšem kladu jinou otázku, píše Lukáš Lhoťan. Opravdu je v Brně najednou tolik Arabů, co neumí česky nebo anglicky, kteří potřebují služby úředníků z magistrátu, jenž hovoří arabsky? A kde se najednou tihle lidé v Brně vzali? Jsou to uprchlíci? Nebo jsme svědky účelově vytvořeného úřednického místa, aby se zajistilo teplé místečko pro rodinné příslušníky multikulturní lobby? Například koordinátorka celé této věci uvedena na letáku, Karin Atasi, patří do široké rodiny příbuzenskými vazbami propojené s vedením ústředí muslimských obcí v České republice a brněnské mešity. Správní rada islámské nadace v Brně předseda Muneb Al-Ravi, člen Asem Atasi a do konce roku 2015 byl členem správní rady i Jatal Atasi, viz justice.cz. Již několik roků upozorňuji na stále větší propojení multikulturních aktivistů s islámskými strukturami, například v knize Eurábia, a ptám se, nejsme svědky právě i tohoto mafiánského systému v Brně? A teď další nebetyčná drzost. Článek je z Parlamentních listů ze 16. července. Nová daň z Evropské unie? Peníze by šly rovnou Bruselu. Podrobnosti o návrhu. V návrhu víceletého fiskálního rámce VFR pro léta 2021 až 2027 Evropská komise navrhuje na členské státy uvalit daň ve výši žádná celá 8 desetin eur za každý kilogram nerecyklovaných plastů. Podle rozpočtové dokumentace FR by tento odvod měl přinést do rozpočtu Evropské unie ročně asi 250 milionů eur, což je cirka 6,5 miliardy korun. O směrnici, která by k tomu měla dát právní základ, přitom ještě ani nejednal Evropský parlament. Zatím byl návrh pouze jednou projednán v Radě ministrů pro životní prostředí. V návrhu směrnice předložené ministrům přitom komise tvrdí, že text nebude mít žádné rozpočtové dopady. Extempore předsedy Evropské komise ze summitu NATO, který se konal minulý týden, není jediné, které je na internetu ke zhlédnutí. Při vložení slov Juncker Drang do internetového vyhledavače na čtenáře vyskočí hned několik videí, která zachycují nejvyššího eurokrata Jean-Claude Junckera ve stavu, v němž s oblibou řídil Rusko Boris Jelcin. Při bližším zkoumání návrhů předkládaných komisí k projednání v Radě a v Evropském parlamentu však snadno můžeme dojít k závěru, že Juncker zřejmě nebude jediným, kdo častěji a nemírně hledí na dno lahve od kořalky.
podtitulek Pravá a falešná ekologie. V lednu letošního roku předložila Evropská komise Radě a následně Evropskému parlamentu návrh Evropské strategie pro plasty. Šlo o reakci na zákaz dovozu plastového odpadu, který začátkem roku vyhlásila Čína. Do nejlidnatější země světa byly plastové odpady vyváženy k recyklaci v uvozovkách v rámci plnění požadavků směrnice 98/2008 o odpadech. Již tato 10 let stará směrnice uložila členským státům povinnost zajistit sběr, třídění a recyklaci nebo ekologickou likvidaci některých druhů odpadů. Podle směrnice měly členské státy uložit firmám působícím na vnitřním trhu EU povinnost zajistit zpětný odběr a ekologickou likvidaci některých typů výrobků. I z našich obchodů prodávajících elektrospotřebiče známe nádoby na bezplatné odevzdání vysloužilých domácích pomocníků. Směrnice zároveň firmám a obchodníkům umožňovala najmout si na povinnou likvidaci nezávislou firmu nebo sdružení firem. Do směrnice o odpadech byl z předchozích směrnic EU převzat i model kolektivních systémů. Jako první byly zavedeny právě u elektrospotřebičů a později u automobilů. Výrobce do ceny zboží již při uvedení na trh započítá náklady na jeho ekologickou likvidaci. Tuto kvazidaň pak může odvést do sdružení firem zabývajících se zpětným odběrem a recyklací nebo ekologickou likvidací výrobků. Samotný sběr nebo výkup pak provádí specializované odpadářské firmy, které jsou sdruženy v nějakém konzorciu. I u nás jsou velmi známá sdružení jako Elektrovin nebo Ekokom. V některých oblastech, jako jsou automobily nebo elektrospotřebiče, se za pomoci kolektivních systémů podařilo dosáhnout velmi dobrých výsledků. V případě motorových vozidel je dnes více než 85% hmotnosti starého auta po sešrotování recyklováno. V případě plastů však byla odhalena řada skandálů. Velká část plastů, které měly být zrecyklovány nebo ekologicky zlikvidovány, byla pouze vyvezena mimo území EU, údajně k likvidaci. Za to, co se děje u odběratele za hranicemi Evropské unie, kde přísné ekologické normy neplatí, samozřejmě nikdo nikdy nenesl odpovědnost. Najatý prostředník, který pobíral dotace přímo od výrobců nebo i z veřejných rozpočtů, za menší část peněz najal firmu se sídlem mimo území EU, aby jej odpadů nějak zbavila. A to nějak často nemělo s ekologií vůbec nic společného. Obrovská část odpadů skončila v moři, kde zabíjí ryby i jiné mořské živočichy. Na stovkách míst Atlantického i Tichého oceánu, která se nacházejí vedle okrajů mořských proudů, vznikly plovoucí ostrovy tvořené obrovskou haldou odpadků. Z družic lze pozorovat odpadové ostrovy velikosti Prahy nebo středních Čech. To je opravdu hrozné, také na Facebooku se množí videa, která ukazují, jak to vypadá v některých částech právě oceánů nebo i na pobřeží. Podtitulek Likvidace po čínsku. Další miliony tun odpadu skončily na skládkách v asijských a afrických zemích. Nejen v Číně vznikly obrovské haldy odpadků vyvezených z Evropy nebo z USA. V mnoha případech o rozloze několika našich okresů. Čína se však z rozvojové země stala ekonomickou velmocí a zatím jako jediná si troufla tento typ v uvozovkách podnikání na svém území zakázat.
zakázat. Nelze samozřejmě všechny firmy zabývající se přeshraničním obchodem a recyklací označit za zločince. I v Číně řada firem skutečně zpracovávala plastový odpad například na náplně do zimních bund nebo do desek k tepelné izolaci budov. Kromě nich však na trhu působila i řada podvodníků, kteří účelově zakládali a posléze likvidovali firmy, které se měly zabývat likvidací odpadů. Firmy zanikly, ale odpad po nich zbyl. V letech 2015 až 2017 byl v Číně rozkryt mafiánsky řízený řetězec ekologických podvodníků. Více než 200 šéfů podvodných firem a několik státních a regionálních funkcionářů bylo po soudním rozsudku zcela neekologicky zlikvidováno zastřelením. Zlí jazykové tvrdí, že smrtvolami odsouzenců k smrti čínská vláda nakládá naopak velmi ekologicky. Zastřelení jsou údajně až z 80% recyklováni. Formou rozprodeje částí těl na náhradní díly k transplantaci v Evropě a v USA. Ani to však jako odstrašující efekt nestačilo a špinavé obchody se začaly opět roztáčet. V lednu 2018 se je čínská vláda pokusila zarazit zákazem dovozu odpadu do Číny a Evropa z toho má těžkou hlavu. Najednou se totiž v praxi ukázalo, že velká část evropské ekologie je fakticky postavena na zneužití možností, které přináší globalizace, že obrovské procento likvidace evropského odpadu má podobu jeho vyvezení mimo Evropskou unii a Brusel se nyní snaží najít rychle nějaké řešení. Ten článek je ještě hodně dlouhý, já jenom přečtu, že na základě toho, co se děje ohledně plastů, Evropská unie schválila strategii, která obsahuje tato opatření. Zákaz některých plastových výrobků, potom zpětný odběr. Členské státy budou povinny do roku 2025 zajistit sběr 90% jednorázových plastových lahví od nápojů. Oživen má být systém vratných záloh, který dlouhá desetiletí funguje u některých skleněných lahví. Pak, což je rozumné, toto všechno. Dále povinnosti pro výrobce. Výrobci se budou muset podílet na nákladech spojených s nakládáním s odpady a úklidem. Do cen výrobků, jako jsou nádoby na potraviny, sáčky a obaly, nápojové obaly a kelímky, tabákové výrobky s filtry, vlhčené ubrousky a tak dále, mají být už při vstupu na trh započítány náklady na jejich likvidaci. To jinými slovy znamená, že se všechno zdraží. Členské státy by měly zajistit jejich využití ke skutečné likvidaci, ať již formou daně nebo pomocí kolektivních systémů. Tak nebylo by, přátelé, jednodušší to používání plastů výrazně omezit, ale opravdu výrazně? Tohle to je přece zase takové administrativy navíc, to je, nevím, no. Dále snížení spotřeby, to je také rozumné, ale požadavky na označování, to jsou zase další prostě údaje, úplně zbytečné. Některé produkty budou muset mít jasné a standardizované označení, které obsahuje informace o tom, jak se má odpad odstraňovat. Ve strategii, kterou odsouhlasil jak Europarlament, tak i Rada, však není nikde ani zmínka o zavedení evropské daně z plastu, která by měla být příjmem rozpočtu Evropské unie. Na jednání Rady i pléna Evropského parlamentu se jak Timmermans, tak i Katainen dušovali, že jsou odpůrci poplatků za nezrecyklovaný odpad. No a potom dál ještě je tady podrobně probíráno všechno, co se týká té případné daně. Takže
Jasné, jsou z toho dvě věci. Za prvé, že se všechno zdraží, co všechny výrobky, které tak či onak používají plasty jako obaly, většinou jako obaly. A dále je jasné, že kromě toho zdražení výrobků ještě zřejmě poputuje nějaká daň do Evropské unie, jakkoliv to zatím není schválené. Tohle to jsou zase věci, které se vůbec nemusely stát, ke kterým vůbec nemuselo dojít. Kolik lidí alarmovalo nebo spustilo alarm, že plasty jsou nebezpečné, že by se měly používat v omezené míře. To bylo jasné každému myslícímu člověku, že voda v plastovém balení a všechno v plastovém balení, že je to nesmysl a že to tu přírodu bude nesmírně ničit. Nikdo to neposlouchal. Výrobci plastů si mastili kapsy a dnes je kvůli tomu planeta znečištěná a všichni máme starost. Přitom nebyl vůbec důvod plasty tak mohutně a masivně zavádět například do potravinářského průmyslu. Od jak živa byli jsme zvyklí na mléko v lahvích a ty lahve se vracely a všechno bylo naprosto v pořádku, nikomu to nevadilo, ba naopak, zrušilo se to a teď se potýkáme s následky. Já neříkám, že by nic nemělo být v plastových lahvích, určitě ano, protože je to šikovné, když člověk jede na výlet nebo na nějakou delší cestu, tak rozhodně ta plastová lahev je velmi užitečná a praktická, ale kdyby byly firmy rozumné i lidé rozumní, tak by se používaly plastové lahve jenom pro ty případy, kdy to má opodstatnění a vůbec k tomu, s čím se dnes Evropská unie potýká a co opět nezaplatí nikdo jiný než daňový poplatník, tak vůbec se to nemuselo stát, vůbec k tomu nemuselo dojít. Další v uvozovkách povzbudivá zpráva je ze serveru echo24.cz, což je sice Fiat alternativa, nicméně toto je důležité. Zrušte hranici 65 let a zvyšte věk odchodu do důchodu, vyzývá OECD Česko. Článek vyšel 16. července, nebudu jej číst celý, jenom výňatky. Česko by mělo navázat věk pro odchod do důchodu na očekávanou délku života. Doporučuje to Organizace pro hospodářskou spolupráci a rozvoj OECD ve zprávě, kterou v Praze představil její generální tajemník Angel Guria. Organizace také doporučuje, aby Česko podpořilo zaměstnávání žen s dětmi nebo změnilo rozložení daňové zátěže. Zpráva OECD konstatuje, že se Česko potýká se stárnutím populace. Aby se země vypořádala s hospodářskými dopady tohoto vývoje, měla by zrušit horní věkovou hranici pro odchod do důchodu, která je 65 let pro muže i ženy, a místo toho navázat důchodový věk na vývoj očekávané délky života. OECD rovněž upozorňuje, že podíl zaměstnaných žen klesá poté, co se jim narodí dítě, což přispívá k nerovnosti příjmů mezi pohlavími. Organizace proto doporučuje omezit maximální možnou délku rodičovské dovolené a vytvořit pobídky pro muže, aby ve větší míře využívali část rodičovské dovolené. To je neuvěřitelné, to je likvidace národa jak vyšitá. Oni dělají všechno pro to, aby se žádné děti nerodily a když už se rodí, tak aby pokud možno vyrůstali bez rodičů nebo s totálně zdecimovanými a přepracovanými rodiči. Navíc zvyšování věku odchodu do důchodu je samozřejmě
velmi nebezpečné a je to opět záměr, protože tedy jednak, že lidé půjdou z práce rovnou do rakve, to je jedna část problému, ale druhá část spočívá v tom, že pokud chodí lidé do důchodu pozdě, tak pak mladá generace vlastně nemá kde pracovat, nehledě na to, že se neustále z druhé strany straší čtvrtou průmyslovou revolucí a tím, že žádná práce nebude, takže to jde úplně proti sobě. Ale pokud lidé nejdou do důchodu včas, tak samozřejmě mladá generace se nestihne naučit vše potřebné a tím pádem mizí odborníci a celkově klesá vzdělanost nebo prostě schopnost pracovat a být odborníkem té mladší generace. Takže to jsou všechno opatření opět protilidská, která mají jednak národy vyhubit a jednak ještě předtím, než tedy vymřou ty národy, tak je má totálně zdebilizovat a zneschopnit. Kromě toho dnes na Facebooku opět jsme viděli velmi smutnou zprávu prozatím v němčině, v Německu, v Landshutu, v Bayernu, byla zavražděna opět mladá žena, zase nějakým migrantem, 31letá žena. Ten obrázek, který je tady, nevím, jestli je ilustrační nebo jestli je to z místa činu, ale opravdu je velmi smutný. No a naše dnešní putování ukončíme na Zvědavci v rubrice Ve zkratce. Přečteme si článek ze včerejška. Neničte světový řád, vyzval Tusk USA, Rusko a Čínu. Všichni jsme si vědomi skutečnosti, že struktura světa se mění před našima očima a je naší společnou odpovědností udělat všechno proto, aby to byla změna k lepšímu, řekl Donald Tusk. Evropa, Čína, USA a Rusko mají podle něho společnou povinnost ne zničit celosvětový řád, ale zlepšit ho reformou mezinárodních obchodních pravidel. Ještě je čas zabránit chaosu, řekl Tusk. A Zvědavec k tomu dodává, takže nikým nevolení zástupci EU vyzývají zvolené představitele USA, Číny a Ruska, aby neničili světový řád, který je postaven na dluhu a na mediální manipulaci, nařizuje nedemokraticky zhora státům plnit jednotný politický program, takzvanou agendu OSN, začleňuje do zbylých demokratických rozhodovacích procesů v jednotlivých státech neziskovky a tím tuto značně oškubanou demokracii úspěšně podkopává. Z lidských práv udělal špinavou agendu na prosazování zájmů vlastníků korporací, podporuje menšiny na úkor většiny občanů, čistí přes OSN, WTO cestu nadnárodním korporacím, utahuje svobodě šrouby, snaží se globálním kompaktem pro migraci OSN UNHCR zničit národní státy, cíleně ožebračuje státy zadlužováním a následným zaváděním v uvozovkách doporučení OSN, Mezinárodního měnového fondu, včetně rozsáhlé privatizace státního majetku a dělá si nyní z občanů Evropské unie dojnou krávu. Čím dříve bude zničen, tím lépe. A poslední krátká zprávička, která ale opět, tak jak všechno souvisí se vším, tak souvisí i s tím, co jsme četli.
Americká banka Goldman Sachs zvýšila zisk o 44%. Americká investiční banka Goldman Sachs ve druhém čtvrtletí zvýšila čistý zisk o 44% na 2,35 miliardy amerických dolarů, což je 52 miliard korun. V úterý o tom informoval server listu Financial Times. Podotýkám, že tihle bankstři nevytvářejí hodnoty, nepředloží stéblo křížem, nedělají nic pro dobro lidí a světa, prostě jenom tyjou a tyjou a tyjou. I ty hyeny jsou v přírodě důležitější, protože jako zdravotní policie odstraňují z lesa slabé a nemocné. Tak co, máte radost? To byla poznámka zvědavce a já vám nyní, vážení přátelé, již děkuji za pozornost. Dnešní pořady jsem předtáčela, teď je ještě včera vlastně pro mě okolo půlnoci a Martin Dukát byl tak laskav, že je odvysílal. Tímto děkuji i jemu. Pěkný večer.